pravidelně chodím do lesa, tady na procházky s mojima pejskama. A všimli jsme si, že se prohnala Českem největší kůrovcová kalamita za poslední roky. Takže 16. října na 13 různých místech po celé České republice se budou sázet nový stromy a budeme obnovovat lesy. Takže já přijdu i tady s klukama, i s celou mojí rodinou. Těšíme se na to, přijďte taky a pomůžeme obnově lesů a pomůžeme přírodě.